Hraj!
Přesně. To, a to je ono, a to nemá tak se bez dráče. Martina, jdi s ním a Káďa s ním a nemůžou mít střed volnej. Prdele. Tam jdeš jako když přere. Zas to nemáte. No podívej se. Zase volnej, ty vole, jste tam čtyři! Tam strašná díra potom. Přistaň, Máro. Pojď se, co tam vyrábíš? A ještě jdeš od toho hráče. Tak si blblo. Máro, záda! Záda! Tam sere, vole. Tělo si tam je. Nech to bej. Pojď, Máro, do sere. Pojď, Míčo. Koho máš? Máro, pojď tady dopředu, neboj se. Takhle buď. No. Matěj, máš to první. Matěj to má první. Je tam ten balón? Tak ho sem dej, Mati. Pojď na ten propadlej, Martine. Čaro. Čo? Ale vy nereagujete, tam stojíte tři! Do prdele! Koupej se, Mate, jste mu to vysvětlí, že tam nemá takhle dej. Stoj, Máro! Sande! Přesně! Ej, balón na smrt, vole. Máš čas na ten balón, ne? Nevadí, Káďo, pojď. Martine, vysuň to, hej, pober ty hráče. Hej, Mára, hej. Káďo, záda. Je své bez hry, zůstaň, Martine!
Co to nemáš? Jsi zase mezi dvouma hráčima. Pojď mu tam blíž. Máro, záda. Bez faulu. Teď tam dva na hovno. Máro, otoč se! Nahoru! Pozor na to! Přikrej si to tělem! To není normální tohle! Jdeš mu tam! Pusy měš tam už na hrot! Pusy měš tam už do... Jdeš tam pozdě! Jdeš tam pozdě na pozdě! Není normální. Otoč se! Máro! Chlape, hraj, člověče. Chlape, dvaka záda. Pojď, nemá nic. Pojď, se jeden posral. Špada, co to hrajete? Přesně! Pojďte se balon! Dejte to po zemi! Pozor na kličku. Pojď ven! Kde je ten Mateš? To není normální. To je drbohlava. Pozor, Máro! Pomalu! Pozor, Máro!